den, nejenom tady Eva, ale máme tady i Veroniku, Veroniku Ouškovou, která mi pomáhá v projektech na Praze 12, které vám tady krátce představíme, a jsou to ještě i další projekty v oblasti životního prostředí. Já jsem nastoupila jako místostarostka pro životní prostředí v Praze 12. v listopadu a Veronika mi s těmi projekty pomáhá. Tady jsem vybrala tři takové ukázky. Jedno je kompostování na sídlištích, další je takové ty předávací police a další je, jak se dá využívat materiály, které používáme na městské části, třeba štěrka, další, jak se dají také recyklovat. Protože o kompostování a tak tu teorii vy jste vlastně slyšeli, takže já spíš tak překročím rovnou k té praxi u nás. Tak. Co se týče bioodpadu, tak já už jsem byla místostarostka v roce 2010 až 2014 na městské části Praha 12 a už tehdy, protože pocházím z malého města, kde tady se normálně na zahradě jsme kompostovali bez nějakých teorií a jako bych řekla, bez nějakého PR a vědy a tak. A vlastně celý život jsem kompostovala a když jsem přišla na Prahu 12, tak jsem zjistila, že tam na mnoha místech občané odkládají bioodpad takhle volně na ta veřejná prostranství a tehdy mě napadlo, že bychom to mohli nějak víc využít, že vlastně bychom kolem toho mohli postavit kompostér, párkrát ho přehodit a máme humus. Že uvědomme si, jak to teďka v městě vypadá, jak to tam, kde jste buď do toho zatažení, že přímo jste odpovědní za tu oblast, nebo jste opoziční zastupitelé nebo občané, tak neustále se seče tráva a ta tráva se odváží do kompostárny a vlastně ta půda chudne a chudne. A když potom chcete udělat nějaké sadové úpravy, tak ta firma to zase aspoň... No, přivezou nákladňákem, doufujeme, že aspoň z kompostárny a ne z toho. Takže ten kompost potřebujeme. Tak, tady jenom taková stručná rekapitulace, jak to je v Praze, co lze využít v Praze. Jinak, jak tady bylo řečeno o tom, co vlastně je legislativně povinnost, tak ten bioodpad se dlouho neprosazoval, je to jiná oblast než ty obaly a tady znovu zase děkuji Evropské unii, protože prostě mnohé věci, které u nás máme, prostě bez unie by nebyly, protože u nás by si to nějaká lobby prosadila a prostě ty věci by nebyly. Takže tak, jak jsem mluvila o těch obalech, tak tam byla směrnice Evropská unie, která měla za cíl snížit množství obalů, proto tady na to byly nasazeny procenta v té směrnici, které se musí dosahovat, aby se dosáhly, tak byly zavedeny ty systémy, které znáte. Když to u bioodpadu, to je naše interní záležitost, tak tam ta lobby těch, kteří to nechtěli, přetrvávala. Jinak, co teda jako můžete v Praze, tak samozřejmě, když máte zahrádku, tak je nejlepší kompostovat na svém pozemku. To byly tady dotace na kompostéry, protože myslím si, že kompostovat sice lze jít tak jako i na zahrádce primitivněji, že si kolem toho uděláte dřevěnou ohrádku, ale je pravda, že řada lidí, kteří mají ty zahrádky takový vypulírovaný, jak já tomu říkám, naprosto nepřipravený na klimatickou změnu a ty vedra. Naše zahrádka je teda úplně opačná a sousedí ji nazývají prales. A snaží se nás donutit, aby jsme to změnili a my se nedáme. Takže buď můžete kompostovat na tom pozemku a když jsou ty pozemky takové vypulírované, tak tam ten komposter jako vypadá lepší, než když tam je jenom ta hromádka kompostu. To zase, buďme realisti, nejsme všichni jako my tady, co sedíme, někteří prostě na to tak jako prostě vydívají se na to jinak. Takže byly v rámci Prahy a asi celé republiky byly velké akce na rozdávání kompostérů a třeba na Praze 12 toho využilo asi 300 lidí. A jako prostě rozdalo by se jich ještě daleko víc. Potom v Praze můžete ještě sjednat svozovou popelnici na bioodpad od pražských služeb. Taky to není nějak drahé, já si myslím asi nějakých 1200 za rok.
a část lidí ze zahrádek to využívá. Zase já bych řekla, že nerozumím tomu, proč si někdo odváží suroviny, nechává ještě za peníze odvážet surovinu ze zahrádky, když by to tam mohl zkompostovat a sám si připravit ten humus. No, ale pořád lepší, než aby to vyváželi prostě někde na ta veřejná prostranství. Tam i ten bioodpad, který se sebere, je kvalitní, co vím teda od odboru životního prostředí na magistrátě, tak tam problém není. Je to trošičku komplikovanější s těmi popelnicemi, nebo ne popelnicemi, ale těmi nádobami na bioodpad v bytových domech, které mají právě ten problém, že se někdy neudrží úplně ta čistota, ale v současnosti, pokud vím, tak je možné si zaplatit i zámek. Takže je možný prostě tu nádobu uzavírat, aby prostě tam mohli jenom ty lidi, co opravdu tam budou házet ten bioodpad. A potom tedy městské části přistavují kontejnery, kde sbírají bioodpad a odváží ho na kompostárnu. Já když jsem tedy nastoupila na Prahu 12 v roce 2011, tak jsem chtěla něco udělat v tom kompostování, takže jednak jsem zaváděla ty kompostéry na veřejná prostranství, o tom bude další část, nebo další slajdy, ale například jsme také dávali tyto kompostéry do školek, tady to je, myslím, školka v Zárubově ulici. Tehdy ty kompostéry s takovou i edukativní akcí, jsme to objednávali od ekodomovák a myslím, že jsme tady měli přednášku, kde nám o tom také vykládali. Tehdy měli takové krásné divadýlko, které teď už nemají, pro mateřské školky a bylo to účinné. Mám radost, že třeba tady ten kompostér je tam těch celých 8 let. Jak vidíte, tak se nerozpadá. Je tedy z recyklovaného plastu. To byla taková ta druhotná výchovná, takže jsme tyto kompostéry. Ten kompostér je tedy dražší, stojí asi 7000 korun, takže tyto jsou z recyklovaného plastu. Zahradní odpad je tedy svážen do kompostárny, ale to je i jako povinnost. Tak. Takže ještě zopakuju, že jsme tehdy dávali tedy ty kompostéry k rodinným domům, to se teda skoro neosvědčilo, protože občané jako nechápali, že ten kompostér není sběrné místo na odpady, dokonce mi vždycky volali, už se vám zase ten kontejner na ty rostlinné zbytky naplnil, tak ho musíte vyvízt. Takže tam bohužel došlo k tomu, že prostě to tam hore dole vozili. Na jednu stranu jsme měli místa, odkud jsme to odváželi, že to teda neleželo jako všude na veřejném prostranství, ale úplně se to neosvědčilo a potom část z nich tedy některé vydržely a některé tedy, kde byla taková velká kumulace toho bioodpadu, vedení radnice v roce 2014 až 2018 likvidovalo. Takže já, když jsem teď nastoupila, tak i po poradě s Veronikou Houškovou a s dalšími, jsme se zaměřili víc na sídliště a řekli jsme si, že tedy nabídneme možnost těm lidem na sídlišti. Protože lidé na zahrádce můžou mít, jo, ten kompostér si můžou koupit, můžou si ho vyrobit, můžou mít tu popelnici, nebo jak říkám popelnice, je to ta nádoba na ten bioodpad. Ale zkusili jsme najít místa na sídlišti a především, co je velice důležité, na tom sídlišti musí být někdo, kdo se o ten komposter stará. O ten to tady přímo Veronika. A ten někdo sleduje, aby tam lidi neházeli. Pak ještě musím říct jednu věc. Co jako se, jak byly, když jsme s tím začínali, tak byly takové černé zvěsti, že tam budou odpady, jako odpady, tak třeba petlahev nebo plechovka. Tak to teda tomu vůbec nedošlo. To musím říci, že je jako překvapivé, že opravdu to lidé respektovali a žádné další odpady, až na nějaký naprostý jako minimum, tam tyto odpady neházely. Jo, tam největší problém prostě byl s tím, že to přeplňovali.
Takže my jsme teď začali tedy na sídlištích a na těch sídlištích buď máme takovéto kompostéry. Ten kompostér je vyrobený z palet a ty palety my bereme na sběrném dvoru. Takže je to vlastně taky dvojí recyklace, že někdo odloží palety, které jsou ještě slušné. Teď je to dokonce móda. Já jsem přišla ke svému synovi a zjistila jsem, že vyměnil postel od nějakého Matexu nebo od někoho do takovou, ale tedy z nových, ne ze sběrného dvora. Udělal postel z palet a teď jsem to viděla i někde jako zahradní nábytek u nějakého. Dělá se, no. On dokonce vyrobil část nábytku a ten ostatní odsunul. No. Takže je to i moderní. Na tom, co je důležité, na tom kompostéru je potřeba dát informaci, co sem patří, co ne. Zase, když to kompostujete na vlastní zahrádce, tak já musím říct úplně bez mučení, že tam házím skoro všechno. Jo, prostě jako na té zahrádce je to jako trochu jiný. Na sídlišti přece jenom se snažíme, aby třeba není dobrý tam dávat chleba, jo, protože tady je větší množství potkanů. Jo, já třeba normálně, když už jako ten chleba nelze využít pro sousedovic, buď koně, nebo nějaké jiné zvíře, nebo pro slepice, tak jako to už se mi tak jako nezdá úplně tak voda prostě do toho kompostu. Tak to se tady nedoporučuje. Naopak, co se třeba doporučuje, tam dávat vajíčka, protože vlastně, ale rozbít je, protože ty vajíčka jsou zdrojem vápníku. Takže vlastně obohacujete ten humus. Takže to jsem vlastně řekla to, co teď je tady na tom slajdu. Tady jsou důležitá doporučení, které Veronika zpracovala. Takže neumístěvat do vilových čtvrtí, soustředit se na okolí bytových domů, nedávat to někam, kde je to po cestě, jo, kde se dobře dostanou lidé s vozíkem, aby vám to prostě nepřehlcovali. Dbát, aby v blízkosti byl koš, aby tam neházeli ty odpady další. Mít vždycky člověka nebo skupinku, která se o to stará. Dát tam ty informace, co tam patří, co ne. Jo, tady vidíte, co ne. Například ty tuky a oleje, musím říct, že já nemám friťák, mám prostě normálně prostě, když smažím něco na pánvi, tak ten malej zbyteček oleje normálně do toho kompostu vyleju. Jinak už by se měl, byla je i možnost sbírat i ty oleje. Já jsem vím, že v Praze se to zatím dělá buď na sběrných dvorech nebo svážením, ale třeba teď jsem to chtěla prosazovat, když jsem to viděla v jednom městě, že vyloženě měli popelnici, kde lidé dávali uzavřené lahve s tím, s tukama z oleje. Tak, to jsou ty kompostéry, které jsme měli na Praze 12, některé z nich ještě vydržely. Ten první kompostér, nebo tento kompostér, který vidíte, je rozkládací, kde jsme se samozřejmě zabývali tím, co budeme dělat za potom půl roce nebo roce, kdy bychom ho chtěli přehodit. Takže jsme tehdy vymysleli takový systém sprken a v podstatě to šlo potom rozložit. Musím říct, že jeden z těchto kompostérů ještě funguje, nebo ne jeden, asi tři. Že se mi rozpadl, jo? Protože tam byla prognóza, že tím, jak je to složený z těch dřev a jak se to bude rozkládat, takže se to rozpadne. Tak, vidíte, to je ten spalet, ten se teda neosvědčil, to bylo u zahrádkářské oblasti a ty ho i hned přeplnili, teď se měli dělat humus doma na zahrádkách. Tak tady vidíte, jak jsme to ve veřejné službě přehazovali, no tak ani jsme to nerozebrali, no to možná, jako s tím rozebíráním, nevím, jak se to potom osvědčilo, já mám pocit, že ten jeden, co, nebo ty dva, co vydrželi, tyhle ty dva vlastně vydrželi, tyhle dva ještě jeden, ty ostatní, no, takže se to asi potom nerozebíralo. Tak, tohle to je komposter, který tady možná prezentoval Ekodomov. Jinak, tyto kompostéry, cena tohoto kompostéru byla asi 3000 korun, cena toho z palet je zadarmo, akorát nám to pán na sběrném dvoře stluče dohromady.
Cena tohoto kompostéru byla 23 tisíc. A ještě ten, jako je pravda, že ten kompostér funguje podle mě na jiné bázi trochu, protože do tamtoho kompostéru vlezou ze spoda žížaly a ostatní organismy a prostě to jako sežerou a prostě vytvoří z toho ten humus. Přirozeně. Nicméně toto je takový kompostér, kde, protože přece jenom ten kompostér, který jste viděli, tak tady, když ho budete mít do 3/4 zaplněný nějakými i odpady z té kuchyně a tak, tak někteří lidé třeba na to nebudou pohlížet úplně, jsme realisti, jo? Nebudou na to pohlížet úplně kladně, tak je pravda, že tento kompostér prostě nezapáchá, není prostě nějak, je tak jako neutrální vůči okolí a teda překvapivě se to tam taky rozloží. A tenhle kompostér jsme pořídili tehdy jeden nebo dva na doporučení Ekodomova a musím říct, že funguje taky těch 8 let. Ale tedy jeho cena je tedy vysoká, no, nevím, jestli něco podobného by se nedalo udělat levněji, jo, jako nějaká prostě. Je to z toho pohledu, že tam nemůžou potkani, že prostě tam nepohlížíte ze zhora z oken na nějaký jako nahnilou zeleninu. Jaký je ten materiál? Je to nějaký dřevo, jo, já si teďka nevím, já vím, takhle, ten plast. Možná ano, plast a ještě je zateplený, jo, takže on teda funguje i v zimě, jo, je to jako, že funguje i v zimě, takže se rozkládá i v zimě, protože je tam teplec. Jo, já jako musím říct, že prostě, když si někdo chce koupit tento a chce do toho investovat tu částku, on podle mě jako mu vydrží, třeba 20 let podle mě, jo, takže se to může vyplatit a když někdo chce jiný, tak nech si pořídí jiný. Tak a to je tady ten, který jste už viděli na začátku a je tady z těch palet a prostě podle mě těch 8 let třeba vydrží také. Tady, ještě musím říct jednu věc, že tady ten kompostér, ten úplně vpravo, si pořídila ta paní, která je taky vpravo, paní Bímová si ho pořídila sama a já jsem na něj narazila v loni, když jsme uklízeli na den Uklidme Česko, tak jsem na něj narazila, říkala jsem si, že to je úžasný, tady na sídlišti někdo kompostuje. A když jsem se stala místostarostka, tak zrovna se to tak sešlo, že paní Bímová se na nás obrátila, že vlastně ten kompostér nestačí, protože kompostují i další sousedi a jestli bychom jí kompostér nepořídili. Takže je pravda, že nám jako bylo takový, že jsme koupili stejný kompostér, jako má ona, že jsme tam nedali ten paletový. Ale běžně teďka dáváme ty paletové. A tam vidíte nějakou hlínu, která hlína to není, a nějaký humus, který se vytvořil. No a tam jsme právě řešili to, že se ty skořápky od vajíček musí rozbíjet, protože jinak tam přetrvají v tom humusu. Tak. Ještě další část se věnuje tomu, co lze znovu využít, to jenom v rychlosti. Já když jsem přišla už prvně na městskou část a teď znovu, to tam zase za ty 4 roky se zahnízdilo, že pracovníci odboru až na výjimky, prostě materiály, které se používaly a jak si byly využity, že je nepoužívali dál. A dám příklady, aby to bylo jasné. Jedním z takových materiálů je štěrk, což je neobnovitelný surovina. A představte si, že asi na většině městských částí a u nás také, to ty firmy prostě nerecyklujou. Oni to smetou a odvezou to na skládku. Jo, jako s odůvodněním, že je tam spoustu nějakého drobného, třeba nedopalků a tak. Takže já jsem zavedla, že to neodvezou na skládku, ale odvezou to k nám na sběrný dvůr, který teda dílem nevypadá úplně dobře, takže je tam potřeba to štěrkové podloží dávat, protože nemá prostě tu betonovou plochu a dílem to budeme používat po promytí například do záhonu, do těch štěrkových s humusem, kde když je sucho, tak se lepší do nich zalévá. Takže to je například ten štěrk. Potom
Jako jedna z nejzanormovanějších věcí v České republice jsou dětská hřiště. To prostě proti tomu podle mě i letadlo je podromeno daleko míň jako povinnostem vzhledem k normám. A jedna z nich taky říká, jak často se musí měnit písek na dětských hřištích, což je teda asi dobře určitě. Takže ten písek se také odvážel na skládku, takže já jsem zavedla, protože ten písek je většinou v pořádku. Tam ještě my jsme zavedli to, že část těch pískovišť je krytých, takže tam nejsou ani nějaké exkrementy od koček nebo tak. Takže to využíváme dál buď u nás na oddychovou louku nebo pro potřeby sportovních akcí, že se to normálně použije na hřiště. Zrovna tak třeba, když rušíte mlatovou cestu, protože to se taky někdy může stát, že ty mlatové cesty jsou velice náročné na údržbu a někdy se jako vyplatí dát udělat novou, tak u nás taky pracovníci odboru to chtěli odvážet na skládku. No? Takže prostě těch možností, co využít, je více. Takže to je k těm materiálům, které používá městská část. A poslední tady dám takový, bych řekla, většina z nás, a i já mám na sobě několik kusů takzvaného, jak to řekla, butiku zvaný second hand a chodím tam hrozně ráda. A jedna z takových možností nedělat to přes ten second hand, ale když si to lidi vyměňují, jsou takové ty předávací police. Je to vlastně takové malé komunitní reuse centrum, který se tady připravuje, to veliký. Takže tady to je jedna police, kterou jsme instalovali, k ní se váže taková smutná, jak bych řekla, černý humor, jako taková příhoda, kdy ti lidé, které zastupuje pan Kadlec, který je tam takhle vzadu, my jsme tady zastupitelé, to jsem já, to je Lukáš Findejs, tak ta komunita tam měla předávací polici, ale protože lidé obvykle neví, komu který pozemek patří, protože to vlastnictví je velice roztříštěný a většina pozemků třeba kolem parkovišť a komunikací patří TSK. A tam byl nějaký nepřející pán, který neměl rád police na předávání a on nám asi zlikvidoval asi dvě police. Nicméně prostě mezi tím ho vyměnil, nebo mezi tím získal vedoucího, který je jako ekologicky nakloněnější. Nicméně my jsme volili cestu, že jsme to umístili na našem pozemku. A těch instalací těch polic chceme pokračovat. Je to zajímavé, tam se obměňuje to množství těch věcí, ty věci se tam obměňují prostě prakticky denně. Je to podobná obdoba, jsou vlastně ty knihovky, které asi taky znáte, které zvlášť pokud jsou někde, kde je velká kumulace lidí, tak taky skoro všechny knihy někam zmizí, ale teda nemizí do sběru, ale lidé je vidět, že si to lidé čtou. Třeba na poliklinikách, my jsme to měli na úřadu Prahy 4, kde jsem předtím pracovala a můžu říct, že já jsem tam odnosila asi dvě pozůstalosti, protože když už máte po třetí hlavu 22, tak přece jenom jedna v rodině stačí. Takže... Zrovna hlavu 22. Tak děkuji za pozornost a kdybyste měli dotazy, tak velice ráda zodpovím.